Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. A jedeme, přesně tak. Máme tady TVP T50-51, naše oblíbený cákání, full desítková hra. To se samozřejmě jako cení. No a mapa Rybářák. Hele, Rybářák, někdy mě baví, někdy mě nebaví, s TDčkem mě vůbec nebaví, s Heavenou tak napůl, záleží jakou máš a za mě je to prostě jako metková mapa jako hovado prostě. Tak, tady jsme chviličku samozřejmě počkali k tomu, proto, aby nás třeba eventuálně ten Eber nějakým způsobem nespot, kdyby my jsme vyjeli nahoru, no a čekáme spíš jako na jeho chybu, kdyby my jsme ho samozřejmě mohli dostat. Tak viděli jsme, že tam po něm vystřelila zimní artina. Tak tamhle Favo, a to je právě to, to je ten pěkný cíl, který my bychom samozřejmě jako chtěli cákat, protože to obří papírový a do toho by mohl samozřejmě napadat celý náš luxusní klip, který máme. Tak proč je to? Co? Potom nám tam něco proč je to čekáme? Hele, hele, hele. Ne, máme tam tvý dělo, kamaráde, tvý dělo, tvý dělo. M60, která tady teda jako popojíždí, hledá samozřejmě toho leoparda. A je tady lajtík. A dobrý, krásně, krás. Tohle bylo pěkný, luxusní. Ale 662 a 800 k tomu spotáž přes trečíno. Velice krásná práce, myslím, že light byl... Kam to... Tam antikora svítila? Každopádně gratuluju, to byla luxusní trefa od toho Páva. Ten se vypařil, kluk jeden ušatá. To bylo krásný, to bylo hezký. Teda, ne pro něj. Tak, tamhle je to Favo. Hele, vidíme kousíček, takže pojďme. Skála? Tohle taky bych ji ale zkusil. Jednoznačně bych ji taky zkusil. Tohle, pravá strana. To je anus. To je v říti. Tam vidíš, že tam to jako končí. Hlavně ty naše heviny. Tam končej. A pohodička, my tady jako... Hele, tohle vlastně ve finále docela jako chytrý, protože se schováváme za tu mantikoru, to znamená, že vlastně kdybychom se spotli, tak je i velká pravděpodobnost, že by trefili tu mantikoru. Tak, tady znovu, krásná rána, ale výborně jsme si všimli toho Fáva, jasně, jednoznačně, na co tam honit lajta, ty vole, když tam můžeme koukat a střílet prostě ty vole celý sídliště, takže za mě asi okidoki. No ale je to 1-4, M60 je docela farer, ty vole, on svítí, popojil dolů a pak zase popojil nahoru. To, jasně, prostě za dvě vteřiny zhasneš a jsi prostě vyčilovaný. To chápu, takhle to normálně samozřejmě funguje. Je to 1.5, zatím teda 1600 damage a nevypadá to absolutně hezky. Tak, náš light, ten je prostě jako v high, ty si ho tam prostě samozřejmě vyndaj. A co my, žiju? Co my? Jako ještě to za náma zatáhnout, ale všimli jsme si teda i sedmičky. Do boku ty APC-ka by samozřejmě jako mohly procházet, tam by to nemusel být takový problém. Ale zase opatrně, aby nás něco nespotlo tady ze zhora. Tak, tamhle je leopard, který stále drží teda se jak svoji pozici, stojí tam za tím barákem a z toho baráku se tam odjíždí, až když máš prostě jistotu, že jeden nebo druhý flek, ať už pravá nebo levá, máš to. Tak, tady krásně, pohodička a tam prostě než zareaguješ s tím Fávem, tak prostě tě tady TVPčko vypíná. Tak tady Petr, posíláme mu ještě do bučku, krásně ještě nakrmeno, celkem 608. Máme tam necelý 3000 damage, jeden teda kilíček a no, jdeme si možná hlídat tady tu celou lineu. Dobrý je, že tam projel náš Eber, ne jako, chápu, mrtvý Eber, dobrý Eber, o tom žádná, to se jako nechci samozřejmě jako dohadovat. Ale to, že tam právě teďka vyjel a dokázal víceméně, aha, tak už to vidím. Dobrý, že se uhasil. Ne, ta etorika, on má hečka, teď jsme měli el kamare. Hele, teď nevím vlastně, jestli je to dobrý nebo špatný, protože APčkem by nás to vždycky mohl cinknout, jo, ale kdyby nás tím hečkem probil. Tak to je hodně nepříjemný, kamaráde, hodně nepříjemný. Otázka, jestli teďka bude ve sunáži. Jestli bude ve sunáži, jak bych do něj vyjel. Jo, pohodička, dobrý den. Tak a pěkná sypačka. No, že ho samozřejmě nedáme, potřebujeme, aby mu někdo za těch 79 dal. Eventuálně třeba ten Eber, kamaráde, kdyby ten Eber za náma prostě přijel. Potřebujeme někoho, ty vole, 267, budeš určitě nabitá, pojď za těch pár hápek, potřebujeme, aby to tam dal. Potřebujeme se samozřejmě držet, ale za ním, ale zase ne tak moc vysoko, aby nás tady začal někdo sypat, ty vole, možná dostaneme ještě jednu ránu a povedlo se 267, jak jsem jí vymodlil, tak jí samozřejmě jako poslal, nebo vymodlil jsem z jednoho prostého důvodu, protože ten z těch artin, který my tam máme, tak samozřejmě
samozřejmě nabíjí nejrychlejš. Tak nazdár, kamaráde. Teď jsme mu pěkně nasypali do toho bučku. Tohle to je neskutečná síla toho TVPčka. Už mám zase chuť ho hrát, ty vole, už mám zase chuť ho hrát. Vím, že víte, já mám takovou tu hloupou věc, že když takhle vidím nějakou dobrou hru a říkám si, to je prostě pecka, tak v hlavě má automaticky takový to, že zapnu vodko, zapnu hned první hru s tím tankem a už vlastně počítám s tím, že už teď budu mít tu hru, kterou jsem komentoval, a ono to tak jako většinou není, že samozřejmě. Na tu hru si musíš počkat někdy díl, někdy krátce. Tak, bohužel teda náš Ebr umřel na jejich Ebra a já jsem si teda, kolik má ten jejich Ebr? Pojď. Ale zničí to Ebra a bude to OK. Pak ty dvě artinky. O, rozumíme, to by mohlo být trošičku jako s průserem. Tady je sedmička a tamhle. Výborně, tohle to jsme potřebovali. Yes, jedna. Ty vole, že... Ty vole. No, to, všimnul jsem si, jak to řekl, ne? Neprošla. Tak pojď, vaníče. Kámo, ta 2-6 jednička je nejlepší. Tak a teď jim to nějakým způsobem vrátit, ale ne, máme stále dvě, hele, jo, pojď, mnoho asi ramne. Na Ebr je tam. Kurňa, není do koho. Ty vole, pěkně. To bylo hezký, pojď zkusíme. Jo, ty vole, nepočítal jsem s tímhletím hítem, to ti říkám rovnou, nepočítal jsem absolutně s tímhletím hítem, že bychom ho mohli probít, ale krásně, 7000 damage a 4 kiličky. Tak, jo, tady do tohle křovíčka. Musíme počítat s tím, že on někdy bude samozřejmě jako kroužit. Jo, vracíme tam zpátky APCRka, protože samozřejmě tady už potřebujeme rychlost. Z největší pravděpodobností asi od toho Ebra dostaneme. Si myslím, že se asi jako musíme smířit. Jako mají dvě Artiny a Ebra, to je pravda. Nikdy nevíš, jak to s Ebrem může dopadnout. A s Artinama už vůbec ne, že jo? A myslím, když se to GVčko nebyl dovedevíka toho, tak ty vole, tvých 1400 je... Víš k čemu. Já tohle asi jako chápu, no, jako hrají proti Ebrovi, jako. Tohle asi rozumím, ty vole, máš tady nahánět prostě Ebra? Ne, Ebr vždycky nahání tebe, že jo? Takže... Pojďme si na něj počkat, tohle docela jako, to je docela sympatický. To mi je sympatický. Tak co? Nic, já to zrychlím teda. Uvidíme, jestli se někdo objeví. 7 minut, no. Říkej, že to bude 7 minut. Tak já to zrychlím, 4x to zrychlím. Víte, co by byla prdel, kdyby vlastně stál na té háčkový lajně, že jo? A vlastně on čekal na nás a my tady čekáme na něj. Ale podle mě, kdybychom se najížili, tak nás spotne. A ty mi řekni, kde je, ty vole. Kde je, mi řekni. Jako asi dobrý rozhodnutí, jedeme si pro Artiny. Jo, řekl bych, že si krásně teda jdem pro Artiny. Bohužel nám teda zbydou dvě APCRka. Který je samozřejmě jako blbost nabíjet. Našli jsme děveč. Ty vole, ne. Pojď, dělej, než více, jako dobře. Tak a rychle samozřejmě jako přibíječka. A to by mě zajímalo, kde je to, kde je ta 9-2. A pojď mi. Děvečko prostě, no. Cinkneš. A nám vám ty APCRka v KP, 248. Na tom APCRku prostě není hit paráda, no. Takže to asi, tomu asi rozumím. Ale tady, tady někde bude ta 9-2. Jo, pojď mi. Krásně, zacouvej si, úplně máš na to čas. Dej tam těch stromů, kolik potřebuješ. Parádička. A je mrtvej. Otázka je, jestli se náhodou někde ten Ebr prostě neválí, anebo prostě z ničeho nic není AFK, protože si vlastně nedokážu představit, kde ten týpek prostě je. Vracíme tam zpátky APCRka, sice už to nebude fullovej klip, máme tam teda 3, ale asi v rámci úspory a vlastně přemýšlení u té hry, tak to asi dokážu pochopit.
Tak, jedeme. Teď co, máme ho nahánět, anebo ať si pro nás přijede. No, už je 3 minuty, ty vole. No, asi pro nás přijede, to je blbost. Kdybychom asi stále měli třeba těch 5, 6, možná ještě před nějak ten střed. Tam opravdu zvědavý, jestli se někde zjeví. Uvidíme, no, uvidíme. On jako kdyby nás třeba teoreticky hitnul, tak nám zbyde 1:20. My bychom věděli aspoň z jakého směru, ale on je extrémně rychlej, no. Ale už teď 6000, pardon, 6 kilů, ale, tak kde seš? To je ono. Dobře von. Ty vole, jako hezký, tak pojď. Tak a teď ho tam už jako skřípnem, to je to, co my tady teďka jako potřebujeme. Teď nás nesmí nám tady projet, kamaráde. OK, svítíme. Jo, a pojď, máme tě. Máme tě, já jsem mám upřímně brutální radost. Yes, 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 ztracen. Pohodička, nestohle jsme upřímnou radost prostě. Ale udělal to chytře, udělal to moc hezky, že to celý pro sebe objel a pěkně do zadečku, ty. Jo, to jako na jednu stranu jako cením s tím Ebrem, ale pak mám obrovskou radost, že jsme ho prostě típli. Hele, za mě krásná hra, plná zase přemýšlení, krásných ran, krásného cákání. Doufám, že se vám to líbilo, no a jdeme se podívat, jak to vypadá na papíře. OK, dámy a pánové, máme tady Emečko, Durimitrova medaile, největší damáž od Top Ganos. A odsnajpili jsme, protože jsme samozřejmě stříleli i něco více jak 300 metrů. Suma sumárum teda 8227, druhá E4 trojáka, dvojka E3, Artinka, jinak takové jako chabé. Leopard tam má jako 4, což jako není úplně jako špatný, ale nechal se do toho bučku od nás pěkně vysypat, což udělal to nejlepší, co samozřejmě mohl. 32, 30, 27, parádička, tady vidíte ten, proč jsme tankista sniper, ale to k tomu prostě jako patří, necelých 5 kilometrů, máme teda ještě do plusu 10 tisíc, máme tam přes 2000 expo, za mě velice krásná hra, prostě zase ukázka toho, jak je TVPčko neskutečně silný. OK, doufám, že jste si videjko užili, no a budu se na vás těšit asi příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čágo.